Naši milí diváci, vítejte v čekárně s naším novým hostem, s paní profesorkou Jiřinou Šiklovou. Prosím dobrý vás, den. Dobrý den, ale já nejsem profesor. Ale neříkejte. No doopravdy vážně, protože já jsem takové ty tituly dostala v roce, jenom tomu 68, 69 nám je sebrali, ale všem. Rozumíte? A pak, když nás teda takzvaně rehabilitovali, tak mě tatáž baba říkala, Jiřino, tak honem přinesem sem ty papíry, ať tě můžu rehabilitovat. Tak jsem se naštvala a řekla jsem, napřed rehabilitujte vy sami sebe. Tak jsem to tam nepodpisla. Takže já jsem ve svém útlém věku 80 let pořád jenom odbornou asistentkou. To je docela úsměvné, nicméně asi tohle to teď tady nevyřešíme. No, taky mě to budeme nevadí. Řešit stejně, ale tu minulost trochu. Mě by zajímalo, právě protože člověk už nějaký ten kus života za sebou má, a ve vašem případě je to úctyhodný kus života, tak bych se chtěl zeptat, jak se vám zdá to posouvání světa? Jak jste ho vnímala třeba v tom roce 56? Pak 66? 76? Hele, tehdy ten svět byl uzavřený. My jsme vlastně vnímali jenom tu jednu půlku té Evropy. No, a to je, myslím, podstatné. Dneska ten svět vidíme v celku. Tehdy, v těch letech 50. prakticky se západ, to bylo takzvaně homogenní, a ten východ se začal už diferencovat. Já se velice dobře pamatuji na to, když třeba vystoupil, myslím, že to byl Chruščov, s tou kritikou toho Sovětského svazu, teda to bylo, myslím, v lednu 1956, pak na to následovali na podzim maďarské události, což byl velký průlom, a v té době už pouštěli vlastně politické vězně. Pamatuji se, jak se vrátil třeba Eduard Goldsticker a začal nám přednášet. Mě imponovalo, že vůbec se nevracel k tomu, jenom se nám představil a řekl, teďka tady budu přednášet. A po přednášce nám poděkoval za pozornost. Takových lidí bylo hodně. Vůbec se o tom nemluvilo, ale my věděli, že ti lidé se vraceli z té basy. To proč bylo hezké. O tom nemluvilo? To byla taková doba? Taková... No, podívejte se, nemluvilo se o tom třeba s těmi profesory. I když profesor Goldsticker potom o tom vyprávěl, to bylo ve vlaku, když jsme jednou jeli do Heidelbergu, tak to už bylo něco jiného. Ale samozřejmě, že se o procesech o tomhle to mluvilo, ale v rodinách. Po tom 20. sjezdu se o tom mluvilo asi tedy i na fakultách a na různých setkáních, ale byl to, myslím, tehdy veliký šok pro ty lidi, co vlastně byli předtím informováni, že byly nějaké nepravosti v Sovětském svazu. Ale pak to bylo potvrzeno, což bylo trošku zvláštní. Já vím, že třeba, když tamhle psal Jeet o Sovětském svazu a pak byl anti-Jeet, teďka nedávno ta knížka vyšla znova, teda ten Jeet, tak bylo to, nebo třeba profesor Červinka vykládal o procesech a mluvil o velkých procesech v Moskvě, ale to se jen tak zmínil. Ano. Pochopitelně. Byla to zvláštní doba. V té době, co bylo hlavním vaším profesním zájmem? Řekněme, konec 50. začátek 60. let, kdy přece jenom ty ledy tály. No tak v té době já jsem odevzdávala svoji diplomovou práci a bylo jí možné napsat například o dějinách akademické IMKY, YMCA, což bylo neobvyklé. Psala jsem svoji studii o Emanuelovi Rádlovi, o pražské sociologické škole, což taky bylo v té době možné. No a pak jsem odpromovala a nastoupila jsem někam do gymnázium, tam jsem byla jako učitelka na gymnáziu. Měla jsem tam řadu dobrých studentů, mám z toho radost, třeba zrovna teďka Martin Hilský a podobní lidi. Jejda. No a takovýchhle lidí tam bylo více, že jo. Ale kteří teda byli takhle, potom se z nich dodatečně stali lidé významní a slavní. No pak jsem teda měla děti a byla jsem pozvána v 60. letech na fakultu, jestli bych tam chtěla dělat odbornou asistentku. Já jsem chtěla.
A to děláte dodnes. Ano, přesně tak. Až na to, že už jsem v penzi. Já bych teď se zastavil přece jenom už u té současnosti. Trochu jsme zaspomínali, my se ještě vrátíme jednou, tak když se vás budu ptát na jinou oblast zajímavých otázek, přece jenom by mě zajímalo, jak vidíte ten současný svět, jak ho vnímáte? Víte, mě trochu vadí lidé, kteří se domnívají, že ten současný svět je zvrácený, zvrhlý a nemožný. Jen tak na okraji, já vždycky říkám, přežila jsem světovou válku, minimálně 3-4 revoluce, nebo státní převraty, těch by možná bylo i více. No, rozdělení státu, řadu prezidentů a pokud vím, tak se nic tak hrozného tedy v mém životě nestalo. Včetně tedy toho bombardování. Maminka, která se normálně bála, když byla bouřka, že by mohlo uhodit, tak když bylo bombardování, tak říkala, celou Prahu nerozbombardují, proč bychom zrovna my nemohli přežít. Docela hezká věta, kterou jsem se pokoušela uplatňovat i u svých dětí a myslím, že to šlo. To je zajímavý přístup k životu. No ale třeba ten rok 81, to jste byla v kriminále. To jsem byla v kriminále, ale já věděla, proč to je. Věděla jsem, že tak, jak se doma říkalo, pro hubu na hubu, já tam nebyla nevinná. No tak v té době se za to zavíralo. Co jste provedla? No tak posílala jsem tady rukopisy řady našich spisovatelů do zahraničí, tam to vycházelo, pak to zase přicházelo zpět. A bylo toho hodně. Ano? Může se říct už dnes, jak jste to dělala, jak jste to posílala? Může se to říct, ano, zajisté. Napřed jsem dojížděl, dokonce organizoval to Palach Press z Londýna. To jsem dojížděl dokonce jakýsi kamion, no on to kamion nebyl. Byl to obytný vůz, který měl tedy dveře na to připravené a podlahu dvojitou. No tak s tím to jezdilo hodně dlouhou dobu. Pak to chytli asi po 10 letech, to se tak stává, to mělo stejně mohli chytnout i dříve. No a pak jsem teda šel do té basy, navrhovali teda, že nebo měl jsem dostat 10 let. Bylo to rozvracení republiky, včetně ve spojení s cizími mocnostmi organizované ve skupině. Takže to byl paragraf, za který normálně byl tedy v době ohrožení státu pro vás. Ale to jsem si říkala, to jak si nepřichází v úvahu, takže jsem si říkala, tak to by mohlo být těch 10 let, když nedojde k nějakému převratu. To jsem si říkala, to se dá vydržet. A když jsem potom dodatečně za těch dalších x let viděla, co všechno se vytvořilo našimi lidmi, co všechno za podporu exilu tedy se dokázalo udělat, tak jsem si říkala, to nebylo tak špatné jiné období. Ti lidé byli dobří. Vyprávíte to tak, jako kdybyste si odskočila na chvíli na dovolenou do toho kriminálu. Víte, no tak nebylo to na chvíli, to já uznávám. Kdybych tušila, že to, dejme tomu, budou jenom nakonec ten rok a něco, nebo ani ne, tak bych to brala asi jinak. Ale já jsem si myslela, že tam třeba tomu těch 5-6 let zůstanu. To je spíš strategie, jak se přizpůsobit, jak vycházet s těmi lidmi. Takže to dodatečně hodnotím za jako zajímavou zkušenost, protože nikdy bych se s těmito lidmi nedostala face to face, nedostala bych se do tak blízkého kontaktu a možná, že bych ani dodatečně se nepokoušela třeba, to se mi podařilo, založit katedru sociální práce, aplikovanou sociologii, protože bych to nevěděla, že toto je zvláštní území. A takovýchto věcí jsem objevila během té doby, kdy jsem byla mimo tu fakultu hodně. Tak vidíte, taky bylo přínosem. To je zajímavý přístup k životu, že vám to vlastně i to negativní mohlo poskytnout určité pozitivní věci, pozitivní poznání. To mi určitě poskytlo.
Ano. Takže pojďme teď k té přítomnosti. Co ano. pozitivního je na přítomnosti? Jak ji vnímáte? Někdy se stává, že lidé s přibývajícím věkem začínají se na ten svět dívat velmi kriticky a ztotožňují svůj konec s koncem světa. Ale to není váš případ. Ne, to není můj případ. Já jsem si nikdy nedělala iluze, že tedy takzvaný kapitalismus, protože tehdy byl takzvaný socialismus, a takže tedy ten takzvaný kapitalismus je ideální stát, nebo ideální státní formace. Kdyby byl, tak by už před 150 lety se nepokoušeli různí idealisté tento systém narušit nebo ho změnit. Výmysl třeba o tom, že je potřeba změnit ten režim, nezačal ani včera, ani předevčírem, ale tedy opravdu minimálně v tom 19. století. Takže mě to nepřekvapilo, že tento, nebo nepřekvapuje, že tento systém je kritizován. Má velkou výhodu, ano, že ti lidé se mohou, když chtějí tato práci, nějakým způsobem realizovat. To není fráze. Můžou uskutečňovat to, co chtějí. Nikdo je za to nepotrestá. Třeba neuspějí. To je pravda. Ano. Ale já tedy aspoň to z hlediska střední Evropy pořád považuji, že žijeme na jednom z nejlepších míst na této zeměkouli. To s vámi souhlasím. Teď jsem mě chtělo říct, paní profesor. Dobrý. No. Ale v každém případě ta současnost má mnoho kritiků. Možná, že ta vyhraněnost lidí na několik skupin, ta byla způsobena těmi vnějšími okolnostmi. Letos to bylo to, co se stalo po všech těch konfliktech, které jsou na Blízkém východě, že se k nám začali sunout uprchlíci. Dobře, ale nechcete se ještě vrátit který k tomu předchozímu? Ten můžeme. Víte, ta změna toho režimu, to neudělalo tady pár disidentů. Ano, ti zachovali kulturu. Ale ten celý východní režim se zhroutil bez jediného výstřelu. S tím jsem nikdy ve svém životě nepočítala, že by se mohl zhroutit politický režim pro několik set milionů lidí, aniž by byla válka. Proč se tak stalo? Že byl tak prohnilý? No prohnilý, taky byl prohnilý. Nezapomeňte, že tehdy byla hesla. Kdo nekrade, ukrádá vlastní rodinu. Kradlo se na všech možných místech. Opravdu někdy až neuvěřitelné věci, co ty lidé rozkrádali. No a protože jsem říkal, teď to stejně by se to rozkradlo. Ale zbytečnosti. No a tento režim také to, že ti lidé viděli, že na západě se ti lidé mají lépe, tak proto se teda zhroutil. Ti lidé se chtěli mít pořád lépe a lépe, což já považuji taky za nesmyslné, protože není možné něco gradovat, když nemáme jinakší alternativu. Teď mě napadá spousta otázek. Jedna z možných Gorbačov, to, že se objevil zrovna v té době, jestli také tomu nepřispěl. Já si myslím, že bez toho, kdyby se nehnuli ledy v Rusku, by jsme asi těžko u nás mohli počítat se změnami doma. To máte pravdu, ale nezapomeňte, že i v tom Rusku, teda v tom Sovětském svazu, pozor, je potřeba to říkat, se to hnulo proto, protože ti lidé viděli, že se jinde žije jinak. A to je veliká věc. Ti lidé se také přestali bát, protože ono už se ani v tom Sovětském svazu nepopravovalo. Gulagy, tehdy jsme ani ten termín neznali, až když potom vyšel Solženicin, tak se používal teda ten termín gulag, tak ty už byly rozpuštěny po smrti Stalina a to znamená někdy v roce 53, 54, 53 umřel, pak jim to chvilku trvalo, než došla pošta 50. a tak dále. Tak prostě 54, 55 se to rozpouštělo. A takovýto režim, který stojí de facto doslova na bodácích, ten nemůže zase vydržet příliš tedy dlouho. Já se až divím, že tak dlouho tedy vydržel. Vidíte, a je spousta lidí dnes, kteří vzpomínají z nostalgii na ta minulá léta, napadají, že dnes se krade, někdy je to až překvapivé, jak silné termíny užívají k označení těch, kdo nám vládnou, negativní termíny. Já to vím,
Já to dostávám po e-mailu, s těmi lidmi mluvím. Když ty lidé říkají, všichni kradou, tak se dost často těch lidí zeptám, a co jste ukradl vy? A oni na mě koukají a říkám, no když všichni, tak co jste vy ukradl? Jo? Je to nesmysl, protože určitě rozdělení nebo nové rozdělení znárodněného majetku nemůže být nikdy ideální. Víte, on když vznikal kapitalismus v té Anglii, jestli se to tak dá nazývat, nebo obsazováním tamhle Severní Ameriky, to také asi nebyla procházka růžovou zahradou. Tam bylo toho hodně. A také se teda z těch pirátů Sir Francis Drake, no prosím, pak mu dali titul Sira, ale jinak to byl pirát a tak dále. Čili to nebyla vůbec nic takového kouzelného. Tak to bývá vždycky. Já znova mohu říci, že jsem překvapena, jak tady došlo k tomu takzvanému tedy re, nebo zpětnému, tedy rozdělení toho majetku, nebo privatizaci, když to chcete vzít, klidně, aniž tady došlo k nějakým velkým, tedy mezilidským negativním konfliktu. Vztahům. To považuji za přínos té předchozí vlády, že se to teda takto udělalo. Ale samozřejmě někdo se k tomu dostal, druhý ne. Já se přiznám, že jsem taky nepochopila privatizaci kuponovou, přestože jsem byla ta, která třeba svoji práci jsem psala krach pražské burzy v roce 1873, čili jsem věděla na rozdíl od těch ostatních, že jsou akcie a že na plodinové burze nikdo nenosí opravdu pytel pšenice. Mám teď další okruh otázek, které se týkají spíš vašeho soukromého života, to je místa, které nazýváme naše srdce. Ano. Já bych chtěl říct, že o vás vím, že patříte do církve, Českobratrské církve evangelické. Možná, že bychom mohli začít někde tady, kde vy jste takový dost radikální člověk a člověk by vás nezařadil do nějaké instituce tradiční. Já taky nejsem žádné instituci tradiční. Já pouze mezi teda evangelíky chodím, když to chcete nazvat, tak to, i když jsem byla vychována jako katolička, pak jsem se dostala, nebo chodila jsem na řadu přednášek. Jak se to stalo, že vás to zajímalo? Vy jste rodiče měla věřící, ale jak jste sama zmínila, formálně hodně. Ano, formálně věřící. Já se pamatuju, jak když jsem pokladla svým rodičům, speciálně matce, takové nějaké otázky, málem na úrovni existence boží, tak jako vždycky říkala, ale víš, Jiřinko, až budeš starší, ono tě to přejde. No, je to trochu takové zvláštní. Přešlo to? No tak určitě jsem pochopila, že tedy tyto otázky nevyřeším, ale tehdy mě zajímaly. Samozřejmě, že jsem se říkala, že ti rodiče jsou povrchní. Tak jsem hledala dál a tak jsem sem obešla řadu takových sborů. Ono i za toho socialismu. Tyto totiž skupiny existovaly. Ano. A dokonce bych řekl, že právě třeba v té Českobratrské církvi evangelické můžeme jmenovat třeba Miloše Reicherta. Určitě. To byl člověk, ano. Vlastně disident. Ano. Byla tam řada dalších jmen, která skutečně znamenala jakýsi ostrůvek svobody nebo svobodného myšlení. Navíc ještě já jsem chodila na přednášky na evangelickou fakultu, protože tehdy jsem psala nějakou práci o pražských židech a profesor Polišenský mi dal takový text a já jsem mu nerozuměla. On říkal, tak se naučte hebrejsky. No. Profesor Heller. Ano, přesně tak. Tak jsem tam zašla. A tam jsem se vlastně setkala s lidmi zase jinými, jako byl třeba Jack Trojan, do dneška se s ním vidím a tak dále. Taky disident. Ano, ale Jan Šimsa, že jo? Jaroslava Šimsu, pochopitelně ten už teda skončil v Dachau, ale jeho manželku jsem znala. A znala jsem druhý ty bratry Šimsovic.
No. Takže to jako myslím, že to spojení tady bylo a že ty hranice nebyly tak úplně odlišné. Na fakultu jsem, nebo promiňte, vlastně na gymnázium jsem chodila s Čapkovými. Jan Čapek, ale chodili tam i jeho bratři. Takže to je docela blízké. Myslím si, že si to představujeme dneska v tom zpětném pohledu, jakože to bylo všechno opravdu tak, jak se to líčilo v brožurkách. Vy jste navzdory tomu, že ta doba byla taková jako odmítavá k náboženství, vždycky jste měla možnost se kontaktovat s lidmi, kterým to náboženství bylo blízké. Ano, to jsem měla. Dokonce mám doma Bibli, kterou mi darovala jedna kamarádka, která byla židovka, což je zajímavé. To je to jako vydání, už nevím, asi z roku 1904 nebo co. A ta je mě skoro nejmilejší. To nové vydání a ta nová vydání jsou trochu moc převyprávěná. Tohle to je skoro nejlepší. Kdybychom vnímali tu současnou dobu právě prizmatem toho náboženství, jak ho vnímáte? Česká společnost je označována jako sekularizovaná. Víte, obvykle lidé říkají, že jsou ateisti. A já na to říkám, to znamená, že jste musel být předtím teista. Je to provokace z mé strany. A to chápu. Vy ráda? Zajisté, to já dělám ráda, že jo. A tak se dostaneme na tuto otázku. A protože se snažím na všem nacházet i něco pozitivního, tak když dneska ti lidé stále mluví o tom islámu, a bude tady islamismus a podobné věci, tak se zeptám občas těch lidí, a za co se považujete? Ten dotyčný nebo dotyčná řekne, my jsme křesťané. Já jsem tak zlá, že se třeba zeptám, a můžete mě říci vyznání víry? Většinou se ti lidé ani nestrefí. Čili najednou to, že se tady objeví ve větší míře třeba islám, tak ti lidé si uvědomí, co jsou sami. Abych mohla uvědomit si sebe, musí mít druhého. To už ale v bubrovi. Já a ty. Mám docela pocit, že v tomhle směru je možné pozitivně chápat to přemýšlování o islámu, protože nás to vede k tomu, abychom přemýšlovali o těch našich kořenech. Přesně, ano. To už je pár let, když byla občanská válka v Čečensku, tak Jana Hradilková potřebovala někoho umístit, tak u mě v rodině zůstala jedna rodina čečenská dost dlouho, 4 nebo 5 měsíců u mě žili. Oni teď se hlásili k islámu, on se jmenoval Izmael a tak dále, jak se mají správně jmenovat, ale o tom islámu nevěděli nic. Dokonce Korán, který jsem měla doma, oni uměli velice dobře česky, jsem jim potom darovala. Je to pochopitelné, oni mají tito lidé stejný přístup, jako mají tedy křesťané, také většina z nich nedržela v ruce Bibli. Já mám, řekla bych, normální a teda vzdělané, tedy vnuky, a jeden z nich mě položil asi před 3 lety otázku, proč je ten nový zákon v té Bibli takhle tenký a ten starý zákon, když je starý, je takhle tlustý. Tak jsem si říkala, chlapečku, jsi vzdělaný, máš za sebou různá a různá studia. No a 2x jsem polkla a začali jsme si o tom povídat. Co jste si povídali? No, vykládala jsem mu něco o tomhle tom a vlastně on mi naslouchal a říkala jsem, ale to nestačíme. Jemu letěl někam letadlo, mu jelo do Asie, takže jsme zůstali doma. Já jsem říkal, i když ti to letí ve 4 hodiny v noci, teda taxík přijede před barak, tak to nestačíme vysvětlit celé. Ale až se vrátíš, tak já ti to dopovím. A tam jsou jiná náboženství. Tak jsme se na to tedy dostali. Ano, čili to si je generace, která mnohdy není vlastně ani v tom smyslu poznamenána těmi obřady, aby je to proto třeba zajímalo. A to je škoda, protože si tu druhou dimenzi, tu duchovní dimenzi, to není ale nějaká spiritualita, asi mi rozumíte,
si nejsou, nemají povinnost si ji uvědomit. Oni nemají také ani povinnost pochybovat. Tedy to pochybování, jo, to temptation, tady vlastně v té generaci chybí. A to je škoda, že to je dimenze života. Vidíte, to je velmi zajímavá poznámka o tom pochybování. Člověk věřící by měl pocit viny za to, že pochybuje. To máte pravdu, ale dost dobře, nemůžete být o něčem přesvědčen, jestliže to ve vás nevzbudí otázku také pochybnosti, protože pak se neptáte. A to je, myslím, by to bylo velice povrchní víra, kdybych všechno přijímal nebo přijímala, aniž bych se nad tím zamyslela. To by bylo opravdu takové to, jak si, když se lidé křižují a nevědí, co ten kříž znamená. Paní Šichlová, neříkám profesorko, všimáte si. Děkuju. Ano. Dostáváme se k budoucnosti. Máte chuť přemýšlet o budoucnosti? Přemýšlím o ní samozřejmě. Tak z hlediska mého osobního, jako se já tak vím, jaké jsou statistiky, když se ženská dožije 65 let, má pravděpodobnou délku života 84, že jo, tak si něco přidám, že, ale jako určitě moje budoucnost nebude tak dlouhá, pochopitelně. Ale takže já ten život přežiju, předpokládám. No ale jinak se domnívám, že ten svět se vyvíjí, promiňte mi to, svým způsobem k lepšímu. Protože my jsme si neuvědomovali, že jsme donedávna vnímali pouze Evropu. Prakticky to, co se nazývalo koloniální státy, jsme vůbec neregistrovali. Tak trochu, když se začalo mluvit o Gandhím, tak se to začalo registrovat. Mm-hmm. Nebo když jsme tam četli Hanzelku a Zikmunda, tak jsme si říkali, to je zvláštní. Ona tady existuje taky Afrika a tam se žije úplně jiným způsobem. Ale to je... Čili dneska se ten svět se otevřel. Ta Evropa, speciálně střední Evropa, se má pořád dobře. A já pořád si říkám, že je to opravdu zázrak, že v té Evropě 70 let nebyla válka. Nikdy předtím se toto dlouhé období bezválečné v Evropě neopakovalo. Jak to skončit? Říct si na to jedině zaplať pánbu za to, aby to ještě vydrželo. To je přeci fantastické. Já vím, že se bojovalo na Balkáně, že tedy válka v Ukrajině, teďka se na ní zapomíná, ale ta střední Evropa, která bývala tím kadlubem, byla toho a zatím je ušetřena. Taky bylo by dobré si uvědomit, že lidé vždycky, nebo posledních 200-300 let utíkali z té Evropy. Hmm. A proč utíkali? Protože tady byly buď náboženské války, nacionální války, hlad, bída a tak dále. Čili ti lidé prchali odtud z té Evropy. Dneska se sem vrací. To je svým způsobem taky plus. Je to doklad, že asi tedy se zde nežije tak špatně. Asi jako když za vámi přijdou děti a vnuci, případně i pravnuci, tak jako asi chtějí se k vám podívat. Něco podobného je to s tou Evropou. Samozřejmě, bude to stát peníze. No ale snad vycházíme z nějaké té lásky k bližnímu svému. A pokud ty myšlenky té Evropy nebo toho křesťanství jsou dost silné, se dá předpokládat, že ti lidé, kteří sem přijdou, se přizpůsobí nám, kteří jsme zde většinou. Pokud budeme tak vágní ve svých názorech, že ani nebudeme schopni sami sebe obhájit, myslím názorově, no tak pak asi nemáme právo na tu existenci. Vy samozřejmě jste napsala pár knížek, kolik jich bylo, a myslím si, že ta poslední, ta není tak dávno, co vyšla. Ano, ta vyšla v kalichu jako většina, nebo skoro všechny ty moje knížky. A to je ta moje otázka taky.
jak to, že vám knížky vycházejí v kalichu. No ale teďka teda k té knížce, která se jmenuje Vyhoštěná smrt, to neznamená, že by někdo tu smrt vyhostil, že by neexistovala. Ta bude existovat. Kdyby neexistovala, tak asi také nebude existovat ani kultura, potřeba toho zamýšlení a realizace nebo vytvoření něčeho. Ale vyhoštěná je z toho běžného života. My se snažíme na ní jakoby nemyslet. A to je, myslím, chyba. Protože ta dimenze smrti, nemusíme na ní myslet denně, ale dává smysl těm dnům, protože se dny odpočítávají. V tomto smyslu je tedy vyhoštění smrti svým způsobem negativní pro tu kulturu, která to takhle prožívá. Myslíte si, že teda tím pádem ta kultura jakoby mizí, je v rozkladu? Nedomnívám se, že kvůli tomu je kultura v rozkladu, ale že kdyby lidé si připomínali tu stránku té smrti, neviděli smrt jenom na obrazovce, kde vidí desítky a možná tisíce úmrtí během týdne někoho, ano, tak by asi měla hlubší dimenzi a oni by se více zamysleli sami nad sebou. Čili že je možné i z toho negativního pro sebe sama a pro tu skupinu, v níž žijí, vytvořit něco pozitivního. Paradoxem ovšem zůstává, že i když tu smrt vidí na obrazovce, tak se snižuje počet pohřbených lidí. Prostě jsou lidé pohřbívání v naší společnosti bez obřadu. Jako by ta smrt byla vytěsňována. To je pravda, že jsou ti, třeba ti lidé teda vytěsněni v tom směru, že se nemluví o těch obřadech, nechodí se tak často na hřbitovy, ale to je možná daleko více rozklad nebo rozpad rodiny, rozpad mezigeneračních vztahů. Takže opravdu svého času patřilo, když se někdo ženil, vdával, takže tedy měl dům, zaměstnání a taky někde, kde máte váš rodinný hrob. No to už dlouho není, ano. Ale bezesporu to také patří k tomu uzemnění, to pravém slova smyslu člověka, tedy zakotvení, což je hezčí výraz, nežli to uzemnění. Já jsem ráda, že ten hrob máme, že se tam postupně vejdeme. Tak paní Šiklová, poslední otázka, protože jsme v závěru. Ano. Každého našeho hosta se ptám, protože sedíme v čekárně. Na co čekáte teď v nejbližší době? No, tak čekám. Na Vánoce, po vánoční dobu. Chtěla bych, aby bylo o Vánocích sníh. Bylo by to báječné. To je takové to úplně bezprostřední. No a jinak tedy se snažím ten čas, který mám tady ještě na tom světě vyplnit. A můžu říct, že za svou osobu mám pocit, že ho vyplňuji docela přimětelným způsobem pro sebe a snad i pro to okolí. Buď někde přednáším, nebo něco píšu, takže to není tak špatně strávený čas. To stačí. Já za sebe mám taky ten pocit o vás, že jste svůj život naplnila a naplňujete stále. A chci vám poděkovat, že jste přišla do pořadu v čekárně. Stejně jako chci poděkovat vám, milí diváci, za to, že jste naslouchali našemu dnešnímu rozhovoru s Jiřinou Šiklovou.